Přestože 1. září počasí lákalo děti školou povinné spíše na koupaliště, museli se rozloučit s prázdninami a nastoupit opět do školních lavic. Stejně tak se to týkalo žáků všech 3 otrokovických základních škol. Jako každý rok přivítali školáci své nové spolužáky v prvních třídách. Rekordní počet jich přišel na základní školu Trávníky. Letos jsme hrozně rádi, že se zvýšil počet dětí u nás ve škole. Začínáme se 460 dětmi, což je v podstatě teďka po dlouhé době rekord. No a co nového? Tak jak vždycky každý školní rok začínáme s celoškolním ročním projektem. Ten letošní ladíme vlastně už v duchu přípravy na olympiádu v příštím roce, takže letošní heslo spolu ruku v ruce v olympijském roce. No a letošní školní rok ještě pořád se táhne vlastně v duchu oslav 40. naší školy, takže nás čeká memoriál pana Ševčíka, čeká nás taky velké slavnostní setkání se zaměstnanci školy, které tu za těch 40 let působili, no a chystáme na 3. října den otevřených dveří pro veřejnost, pro naše bývalé žáky, pro obyvatele Trávníku, prostě přijďte se na nás podívat, co tady umíme. Trávnická škola také od 1. září využívá novou autobusovou linku, která sváží děti z Kvítkovic. Moc se těším, jsem sama zvědavá, kolik dětí ten spoj bude využívat, ale v každém případě je to z mého pohledu výborné kvůli bezpečnosti dětí, protože ta komunikace vlastně mezi Zlínem a Otrokovicama je velmi frekventovaná a jsme rádi, že děti přivezou opravdu až před školu. Základní škola Mánesova se stejně jako každý rok zaměřila o prázdninách na modernizaci zařízení. Také tamní kuchařky předvedly své umění a vyhrály celostátní soutěž, ale o tom bude zase jiná reportáž. Ve škole v průběhu prázdnin samozřejmě jsme se snažili zlepšit prostředí pro žáky. Za pomoci firmy Mitas jsme rekonstruovali podlahu v tělocvičně. No a pro starší žáky, protože do prostorově jsme se sem nevešli, máme 443 šatních skříněk a tolik vytoužených. Děcka se na ně moc těšili, takže myslím si, že to zase přispěje k jejich pohodlí a i k bezpečnosti věcí. Co se týká jiných záležitostí, tak za prázdninovou událost číslo 1 považuji výhru našich kuchařek v celostátní soutěži o nejlepší školní oběd a že jejich ten kumšt a umění překrásné svědčí i to, že jako jediná škola se za posledních 5 let vždy probojovali do celostátního finále a z toho byli dvakrát 2., jednou 4., no a letos se jim podařilo zvítězit, takže to považuji já za událost, jak se říká, number one. Mánesova je tradičně zaměřená na jazyky. Co kromě jazyku ještě nabízíte? Tak samozřejmě s výukou jazyku začínáme od 1. tříd. No a nabízíme samozřejmě všestranné vyžití v oblasti sportu. Myslím si, že děláme jednu věc, která není tak úplně tradiční, a to jsou animace, takže tam dosahují naši děcka velké úspěchy. Základní škola TG Masaryka se přes prázdniny oblékla do nového hávu a už z dálky doslova svítila prvňáčkům na cestu do školy. Jako již každoročně 1. září zahájíme nový školní rok. Pro nás je to školní rok skoro jako každý jiný, nicméně každý rok je trošku něčím zvláštním. My jsme se letos rozhodli, že trošku hned na začátku to našim prvňákům zpříjemníme, takže pro prvňáčky chystáme takové adaptační dny, kdy doufám, že do nich se nám podaří zapojit i rodiče a trošku rozšíříme spolupráci prvňáčků s ostatními dětmi, takže si je letos vezmou pod patronaci čtvrťáci a budou s nimi dělat nějaký úvod do toho, jak vlastně ta naše škola vypadá, co tady se všechno děje a tak dále. Takže to je, co se týče 1. tříd. Co se nám o prázdninách podařilo nebo nepodařilo, škola trošku na rozdíl od jiných let
trošku zahálela ve smyslu tom, že z rekonstrukce velká se nedělala, krásně jsme vymalovali, to se nám podařilo. Udělali jsme tady nový informační systém ve škole a co pro naše žáky asi bude největší takovým lákadlem je, že v celé škole budeme mít od září zavedenou Wi-Fi síť, protože jak víte, pracujeme s iPady a pracujeme i ve vyučování, stejně tak i pedagogové mají iPady, takže v celé škole bude Wi-Fi síť, je to, já už jsem to říkala ráno do rozhlasu i dětem, že to bude nějaký jakože zkušební provoz, kde vyzkoušíme, jak jsme schopni s takovou trošku novou technologií ve škole pracovat, jestli to umíme využívat či zneužívat a jak se nám celá ta práce osvědčí. Takže to je asi pro letošní školní rok takové naše trošku úkol do budoucna. Jinak samozřejmě pro všechny třídy jsou připravené další programy, jak preventivní program, protože jsme vlastně získali v loňském roce dotaci z krajského úřadu na řešení tady těch preventivních aktivit, na projekt, který se jmenuje Jsme tým a zaměřujeme ho především na žáky druhého stupně a jejich vzájemnou komunikaci, adaptaci na druhý stupeň, protože ono je to trošku při přechodu z prvního na druhý stupeň trošku obtížnější. Další projekty, ve kterých budeme pokračovat, je Zdravá škola, tak to už máme několik let. Samozřejmě letos budeme obhajovat titul Férová škola, což je jakýsi titul pro školy, které se snaží pracovat tak, aby nikoho nediskriminovali a všichni si byli rovni v rámci svých možností. Z těch dalších projektů jsme zapojeni do zatím jednoho projektu v rámci výzvy MŠMT a čekáme, že snad nám od září dopadne ještě další. Takže myslím si, že se nudit nebudeme a budeme rádi, pokud všechny děti si tady najdou svoje uplatnění a pokud všechny děti si najdou ten obor, ve kterém vyniknou a budou spokojené. Každoročně se vítání prvňáčků účastní i zástupce zřizovatele škol, tedy města Otrokovice. Přání prvňáčkům, tak určitě, aby rádi chodili do školy, protože to je základ se v podstatě úspěšnosti toho vzdělávání a aby se učitelům dařilo jim to udělat zajímavé. A moc bych si také přál, aby rodiče vnímali kantory a vůbec vedení školy jako partnery, ne jako soupeře. A pokud to takto bude, tak jsem pevně přesvědčen, že i ta školní práce bude úspěšná. Ale co je zajímavé, že v podstatě součet všech prvňáčků v Otrokovicích je stejný jako v loňském roce školním, což je 191. Takže je to dobré, že nám ty počty neklesají. Na druhé straně jsem dnes četl Zlínský deník a tam se chlubí porodnice, že je podstatně více narozených dětí než v loňském roce. Tak doufám, že většina těch, kteří jsou navíc, jsou z Otrokovice. Dneska pro prvňáčky začíná první školní den. Já určitě si přeji, aby se jim to dneska líbilo obecně všem na všech školách, protože je to pro ně nová změna. V podstatě mají prvních 5 let, 6 let života za sebou a mění se jim prostředí. Věřím, že to zvládnou a bude se opravdu tady líbit ve školách. Budou se učit, budou se snažit. Musí samozřejmě, někdy to bude složitější, někdy to bude jednodušší, ale musí zabojovat a musí ukázat, co v nich je, aby dokázali těch 9 tříd projít, jak se říká, na výbornou a všem to přeju, aby se jim to podařilo.